Takže chci vám ukázat, jak se správně haže hnůj. Takže první je nejlepší si vybrat lopatou koblíčky. A až potom mokré. Protože kdyby jsme dali koblížky až nahoru, tak jak budeme ten hnůj vyvážet do vlečky, tak by nám ty koblížky spadly. Až budeme mít koblížky, tak vyházíme mokrou slámu. Ta je vždycky pod suchou slámou. Většinou. Většinou. Pokovačku měla samozřejmě byliny. Když má kůň byliny, tak se do toho vždycky ta moč vsákne. Nejlepší jsou byliny, hodně tam sakuje do nich, ale zase, když má kůň zdravotní potíže, tak je lepší sláma nebo něco jiného, co není tak prašné. Nejlíp sakuje do pilin a i do slamy. Dobré jsou taky kombinace, kde kůň čurá, tak tam se dají piliny a na to sláma. Třeba tady. Piliny a na to sláma. Vidíte, že tady je mokré, tak všechno mokré a všechny koblížky musí z boxu pryč. Jak často se háže? No tak jednou denně stačí, někdo háže i 2krát denně a myslím, že jednou denně stačí. Až máte box hotový, vyvezete hnůj na